Na louce na kraji České Lípy stojí vrtulník záchranářů. Brzy bude odvážet pacienta, přítele této mladé ženy, který udělal něco, co se zdravým rozumem nemá nic společného. Vlezl vlastně přes ty zátarasy, přes ten plot, který byl označený proti vniknutí. Z výpovědi zatím vyslechnutých svědků vyplývá to, že se chtěl předvést před svojí přítelkyní a kamarády, když přelezl kovový plot trafostanice a pohyboval se v nebezpečné vzdálenosti tohoto zařízení. Jaké může mít jeho exhibování následky, zřejmě sám vůbec nedomyslel. Něčeho se dotkal, bouchla mu hlava a v obličeji úplně se skvařený, hrudník, všechno prostě oči slepený a musela jsem udávat umělý dýchání a takhle začaly dýchat. Muž utrpěl popáleniny 3. a 4. stupně asi na 40% těla, byl převeden na řízenou ventilaci a naše pozemní posádky následně předali letecké záchranné službě Praha, která ho transportovala na popáleninové centrum do Vinohrad. Kromě mladíkovy přítelkyně byli v tu chvíli na místě ještě dva další jeho vrstevníci. Okolí trafostanice na kopci s výhledem na město vyhledávají podle místních často lidé závislí na drogách. Popálený mladík mohl být podle přítelkyně pod vlivem marihuany. Za plot k trafostanici prý nelezl poprvé. Vyprávěl, že jen už tak ránu dostal a přežil to úplně v pohodě, protože mu elektřina dělá dobře. Na svou hloupost mladík doplatil. Zřejmě netušil, že byť jen přibližovat se k takovým objektům není bezpečné, protože elektrický výboj může přeskočit i bez přímého dotyku. Bohužel vzhledem k jeho vážnému stavu stále není jasné, jestli přežije. Libor Tampier, Prima TV.